Dobrý den. Dnes se zaměříme na školství. Školy jsou důležitou součástí života našich dětí a proto jim musíme věnovat náležitou péči. Základním uměleckým školám se navýšil příspěvek na žáka a školy za tyto peníze nakupují různé hudební nástroje či jiné pomůcky. V budově kulturního domu v Zašové jsme zřídili novou učebnu. V mateřské školce ve Veselé je podána žádost o dotaci na nový konvektomat a nové nerezové vybavení kuchyně. V základní škole v Zašové se nyní chystá projekt nové zborovny, knihovny, kabinetu a jejich vybavení. Školní kuchyň se vybavila novou vzduchotechnikou. Téměř 30-milionovou akci bylo vybudování nových 4 učeben v prostorách bývalé staré tělocvičny. Jedná se o odborné učebny, a to učebnu jazykovou, přírodovědnou, učebnu počítačovou a učebnu praktických činností, takzvané dílny. Zrekonstruovali se také zastaralé sociální zařízení pro děti. Díky realizaci projektu byla zajištěna kompletní bezbariérovost školy. A to díky výtahu a schodišťové plošině. Navíc ve všech patrech školy byly vybudovány bezbariérové sociálky. Na sportovní hale byla kompletně vyměněna střešní krytina, protože do staré nám zatékalo. Vzhledem k současné energetické krizi jsme započali s opatřeními vedoucími k energetické soběstačnosti. Chystáme velký projekt rozšíření fotovoltaické elektrárny na střeše školy. Cokoliv vás napadne, že by se ve školách mohlo zlepšit, budu rád, když napíšete do komentářů.